Narodil se v rodině podnikatele Viktora Švarce v městečku Luže. Studoval gymnázium ve Vysokém Mýtě, v Chrudimi a v Pardubicích. Ale žádné nedokončil. Nakonec odešel do Prahy, kde studoval jednoroční obchodní školu. Poté pracoval 1935 až 1937 jako úředník u firmy Philips. Za vlastní úspory ale začal studovat dramatické oddělení Pražské konzervatoře, kde byl jeho spolužákem Jiří Orten. Jeho přáteli byli Pavel Tigrit a Jiří Orten. S Jiřím Ortenem a Bohuslavem Březovským bydleli společně v pronajatém bytě na Vinohradech. Jeho první rozhlasovou úlohou byla recitace veršů Vítězslava Nezvala v roce 1937. Dne 23. března 1939 uprchl spolu s Pavlem Tigridem do Velké Británie. Zde nejprve absolvoval kurz pro svářeče a pracoval v továrně. I během války pořádali spolu s Otou Ornestem a Josefem Lederem divadelní představení. V roce 1941 byl spolu s Otou Ornestem a Pavlem Tigridem přijat na základě konkurzu do BBC, kde pak působil v československé redakci. Spolu s Otou Ornestem vystupoval mi ve vysílání pro mládež, uvaděném každou středu jako rozhovory dvou obyčejných mladých českých lidí, Pepíka a Vaška, kteří vyjadřovali své názory na aktuální situaci nebo např. V roli legionáře v Langerově pásmu o životě T. G. Masaryka spolu s Otou Ornestem dostali stipendium na stáž v Královské akademii dramatického umění Rada, kde se účastnili práce v shakespearovské třídě. V roce 1944 onemocněl tuberkulózou. Léčil se v jižní Anglii a po skončení války ve švýcarském Davosu. Zde přeložil svou první knihu, William Saroyan, Jmenuji se Aram. V roce 1947 nastoupil do Československého rozhlasu, aby nedocházelo k záměně se stejnojmenným dalším zaměstnancem rozhlasu. Zvolil si pseudonym s příjmením své matky za Svobodna Červinka. V roce 1952 byl pro svou bývalou spolupráci s BBC a další kádrové důvody syn továrníka, přítel Pavla Tigrida, bratr emigranta, propuštěn, ale po jisté době opět přijat. Věnoval se rozhlasové režii, recitaci, mimo rozhlas nejčastěji v divadle Viola a překladům z angličtiny.